Pokud míjíte tuto dopravní značku, vjíždíte právě do obytné zóny. Platí tady trochu jiná pravidla než na běžné silnici. Je tady například povolená maximální rychlost pouze 20 km v hodině. Chodci tady mohou používat celou šířku komunikace. Počítejte s tím, že si tady mohou hrát děti. Buďte ohleduplní, chodce nesmíte ohrozit. V případě nutnosti zastavte. Stát je povoleno jen na místech, která jsou označená jako parkoviště. To znamená, že když například vyložíte u vchodu do domu náklad, pak zaparkujete na označeném místě. Platí, že kdykoliv budete vyjíždět z obytné zóny, vždy musíte dát přednost.